Jezdil v luxusních autech, měl několik žen a koupil si všechno, co chtěl. Peněz měl tolik, že nevěděl, co s nimi. Tak si žil Kolia, který si myslel, že ho nikdo nikdy nezastaví. Boží mlýny melou pomalu, ale jistě. A skupina mafiánů, ve které byl i Kolia, se dostala do hledáčku policie. A Kolia skončil ve vězení. Bujaré večírky, diskotéky, alkohol, sex a drogy. Takhle si užíval Kolia, když se z něho stal opravdový gangster a mafián. Nejlepší bylo asi konec té 98. 99. rok, když člověk byl mladý ještě. Pokud jsme neměli třeba v kapse 20-30 tisíc, tak se nikam nešlo. Jo? Nebo se šlo jenom do takových těch malých klubů, kde se jenom sedělo to, ale nikam prostě, co většinou jsme chodili prostě nikam si jako zapařit a takhle všechno, tak prostě jsem 20-30 tisíc, nebo když se udělal hodně peněz, tak to vzali třeba, jsme měli 100 tisíc prostě v kapse, jo? Který jsme rozházeli za ten večer, holky, chlást, no, koks, nějakou perník, všechny drogy se to protáhlo třeba na 2-3 dny a třeba potom člověk se ráno probral trošku, neměl v kapse ani na taxík, aby ho odvezli domů nebo něco takového, ale takže prostě si nepočítal peníze. Konec 90. byl na bujaré večírky jako dělaný. Kluby praskaly ve švech a o peníze rozhodně nouze nebyla, alespoň u bohatých podnikatelů a také u lidí z podsvětí. Když nemám 200 tisíc na reklamu, tak musím vymyslet něco, jako jsou třeba ty nahý holky, které rozdávaly letáčky a měl jsem tu narváno. A o to mi šlo. Kolia nejen, že vlastnil obrovský majetek, ale u nohou mu také leželo několik žen najednou. No, partnersky to byly pořád, jako já jsem v tu dobu měl jako holku ruskou, kterou jsem zase vzal taky z nočního podniku, takže jsem s ní žil a to byl takový vztah, že prostě jelikož ona byla cizinka, moc nerozuměla česky, tak já jsem se bavil, jezdil jsem, kde chtěl. Ona byla doma, zase byla vděčná, že jsem ji prostě dostal z toho prostředí, kam ona byla zavlečená a tak. Takže ona byla to a já jsem jezdil, zase to se střídali holky, jako 5-6 za den. A pak se každý chlubil tím, že prostě, ale ty vole, dneska jsem mám, měl tady tu a dneska tady tu Aziatku jsem s ní byl, tak to a to měl si černošku a to neměl ukázal to tady to a takový všechno, prostě taková frajeřinka. No. Kolia a jeho kumpáni se cítili být neporazitelní, ale každá sláva většinou někdy končí. Někdy v létě roku 95, kdy se do zákona už dostali některé instituty, které už umožňovaly skutečně ty skupiny sledovat a zasahovat v okamžiku, kdy vlastně má ta trestná činnost být dovršena. Spadla klec. Gang dopadli a Kolia skončil ve vězení na dlouhých 13 let. Doufal, že peníze a vše, co za celou trestnou činnost nahromadil, mu zůstane, ale... Všechno, co jste nahromadil a všechny majetek a všechno tak ty holky, ty známy, hned první den, co vás zavřou, hned prostě máte po všem, jo. Pak zjišťujete, že se k vám někdo nakvartíroval úplně cizí, který bude říkat, jako, že vám ochrání majetek, že vám pohlídá holku a že vám všechno to nakonec všechno prostě rozkradou, rozeberou. Kriminál byl pro Koliu učiněné peklo. Musel se chtě nechtě přizpůsobit tvrdému režimu. Jaký je pro bývalého mafiána žít za mřížemi, to nám prozradí už zítra. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.